Nás dá přikupati a vítáme pracujícího muže, který zítra jde pracovat. Já ne, ale já jsem zkoušel za vysílání radši někomu jinému. Jo, počkej, a ty bys asi za zprostředkování mohl brát peníze. 800 na den a 200 pro tebe. To mě napadlo, jaký procenta, že jo? Tak vidíte, asi ročenka, Slováky, ale my jsme i Čech, protože my jedeme na narosky, mamince. Kdy teda koupil likvouš, můžeme to říct si. Likvouš koupil za ušetřené peníze z píp. Květinu? Teď já jsem vlastně jako... Zřejmě zlomí, stejně. Nezlomím. Já jsem jako pracovní agentura. Já jsem zkoušel práci. Ano. No tak a procent práce jsou 10%. Takže 10%, tak to je... 80 korun jenom? Na den. Stačí. Stačí? Můžeme píšet. Ano. takže ano, souhlasím. Dnešní pomoci jsou teda následné, všichni víme, jedeme teda za Minkou. Nicméně ještě koupíme asi Benoš, chvilku už musím koupit zapalovač, protože herec nemusí. Nikdy nemá zapalovač, já nemám telefon. Já v autě kořit nebudu, a mám zapalovač. No mám. Cože máš? Autě kořit nebudu, a mám zapalovač. Chvilku už, ale ještě než ten den, tak budem třikrát zastavit, protože budeš potřebovat takzvaně na toaletu. Malou. Nebudu. Ne? Ne. Tomu nevěřím. Nebudu. Tak a když jsem tady koukal na kompas, je kam jde? Je kompas. Já vím, ale koukám, že kam jde na sever. Směr... Rodiště? Je to rodiště Kaňka? Je, no. Takže zdravíme tě, kus. To znamená, všechno víme, co bychom ti řekli, ještě poslední dotazák. A co si myslíš o Monče, jak začala teď chodit? Dobrý. Viď? To je směna, ty vole. Jako chválím. Ale jako víš, že i jakoby čistá, nepije, chtěla dokonce limonádu. A šla dokonce i bez hůlky. No. Jediný člověk, který rozchodí gangrénu. Dá se rozchodit gangrénu? To nevím, ale já, taky ne. Já když jsem do ní koukal, ale zase není tak ošklivá. No a teď Libor se zase z ní bude chrtit, bude samozřejmě žádlit. Včera tam byli všichni, vychlastali, co dostali ženy a všechno. Takže teď budou zase tam opět brikule. Takže podíváme si, kdo tady je, protože oni tady nechodí, oni jsou ráno pryč. Tady vidíš, tady je ten, já nevím, jestli je znáš. Carlos, nebo to je takový ten Carlos, to bytě. Takový nazar zlej, brejlatej. Tady je Carlos, Rosťo tady je. Tady hele, vlevo. Dívej se doleva. Koukám. Oni tam teď nejsou, oni chodí prostě někde. Jo, tamhle. Vidíš to? Tamhle. Aha, jo, vidím. Ale mají tam základnu, je jich tam asi aktuálně, teď nevím, jestli 5 nebo 6. Je tam Jarča, Rosťo, je tam Carlos. Ale to je dobrá základna, ale. Myslíš? No, jsem ještě, kdybych třeba šel dostanu. No, vypadá to líp, jak u IT-u. Tam to je hrozný, ty vole. Oni se teda chtěli přesouvat, vymysleli, že půjdou do Krudimy. Že vlastně oni zbalí stan, dají hosti do tašek, půjdou vlakem, pak si to vlastně přenesou někam do lesa a tam si to postaví. To usoudili, že to je vesmírný plán. Potom teda usoudili, že by se přesunuli jenom kousek dál. To usoudili, že tak je vesmírný plán. A ve finále vlastně usoudili, že jsou tak líní, že nikam nepůjdou. Jo, tak vesmírný plán, teď jsem si říct, jsi mi to připomněl. Takou Pepik se probudil v noci a my jsme se bavili v Marzu. Ano. No. A v noci volk, jo, nebudu říkat komu, aby to bylo to, a chtěl peníze, že nemá na skafandr. No, takže... Takže volal nějaký telefonní číslo, jo? Jo. No, osobně, no. Jak to dopadlo? No, ta osoba mu říkala, že takových peněz nemá zase na účtu. Takže... Já myslím, že přijeli ty kokoušek, jo, odnesli. Ne, nepřijel nikdo, ale že nemá skafandr. Takže, kdybyste se složili, tak mu kupte skafandr a helmu. Potřebuje ještě helmu, to mi ještě potvrdil. Jinak se tam nedostane. A chce být první člověk na Marzu. Že to už má zraben domluvený. No tak já se domluvím s Jitíčkem, že by tam třeba s Petrem vzali. No, oni jsou furt na Marzu každý den. No ale se zrabenem už to má domluvený. No, už to se zrabenem musí mluvit. Jo. No, už to bylo určitě taky prezident. No, on jak má kredit, tak on to odmluvala všechno. No ty jo. Ty jsi tady vlastně viděl ten paletový, jak tam byl paletí, jak viděl, jak to vypadá. Tam nepojedeme, tam je Punky, to je Chuck Norris, to asi neznáš, to Marcela neznáš, jestli. Chuck Norris. A tak možná znáš Hollywoodu, Chuck Norrise. To herce tam je, ten herec. Chuck Norris. Na něj jsem koukal včera, když dávali ten film, ten seriál, počkej, jak jste měl... Walker, Texas. Jo, on tak tam hraje. Nic! A oni to natáčeli tady, jo? No, jasný. A mě bylo takový přiletěl do Hollywoodu. Nebe. A ty nevíš, kdo se jedná, jako fakt jako bez toho scény, nevíš? Ne, musím bych ho vidět. Tak, my teda jdeme do nás a to, pokud se tady vidět, tak to je to samé jako včera, jak přijeli těch fanoušků. Taky se nevím, kdo se jedná, až když jsem je viděl, no. Jasně, ale bylo to předevčírem. To letí.
Ne, když člověk pije, tak mu to utíká hrozně rychle, víš? Takže volku to ti utíkalo teda sex sakramaňský pomalu, volku. No, já jsem tam většinou furt spal, tak to jo. Ale vidíš to? Ale tam jsem třeba chlas nepotřeboval. To je zajímavé. A jo, počkej, ale mi to vysvětlí, jak to, že to nepotřeba, tady potřebuješ. No, tak jsem věděl, že k tomu nemám přístup, že jo? Protože vlastně léčebna taková protialkoholická je kriminál. No, ale úplně k ničemu. Protože... Tak vyčistil ses trošku, 9, ne? To jo, ale 9 měsíců bez alkoholu, dejme tomu. No. No a přijdu ven a z té prvnice bylo, jsem si koupil co? Hadej. To jsi koupil, ty vajno a já pak jsem ti taky něco dal, že? No, toho slavičku. No. Takže o to nemá studi. Když proč člověk nechce sám, tak nepřestane, to je jedno. Ale... A teď, Eliko, už poslední, úplně bez srandy. Fakt bys si nepřemýšlel, že bys někdy se postavil úplně na nohy? Ty tady jel auto, až ty neslyšel. My jedeme Dallas. Tak pivo své. Předávám. Je to tvoje druhá starost. Nezlomit kytku a nestratit zapalovač. Jo. Zvládneš to? Zvládnu. Ale teď jsem zrovna pil. To nechci. Co to je? No. Víte lidé, co to je? To se musí přidávat do benzínu. Je tam alkohol? Co, to nevím. Počkej, to už nám pryč. Tak, ale my jedeme klasicky do vás. Lidé, poslouchejte dobře. No teď to máš říct. Už jsi to zase rozmyslel? Já jsem se tak přemýšlel jsem trošku. A možná, že zítra vemu práci na jeden den teda. Na půl. Na zkoušku. Na půl den. No. Na půl. No, do zimního stadionu. Vadovici, uklízet, sračky a tak. Na půl dne to vezmeš? No. Zatím na půl dne. Je tam teda k tomu ještě jídlo a pití? No právě, že tam je to pití zdarma. Pivo? No, pivo, jenom. Ano, to se právě napiju a pak tam si usu na ledu a ještě... se nevyhodí. No a ještě dostanu pukem. Takže to bude vyřešený. No, takže zase nebude nic. Tak, jinak teda Sandoka dneska pobere za chvilku litr a myslíš si, že on něco koupí jakoby do společný domácnosti nebo? Jo, Sandokan jo? Jo. Kdyby byl na Somringu, na Vajglech, že jo? On jako není lakomý. On není lakomý. On nakoupí mě, nakoupí jídlo, uvaří všechno, ale akorát komu teda nedáváte kačenka. No jo, tak to je jasný. Tak ale nevím, taky už tam, ne. Proč tam máte, taky už taky jenom vyhoďte ty vole, ne vždycky. Třikrát jsme vyrazovali a třikrát jsme vrátil zpátky. No tak když nemá klíče, kdyby tak jako jenom klíče. Ale já jsem jej vrátil zase. No jo, tak to pak je jasný. No, protože mě je potom líto, no aby spala venku. No, jo, tak, tak to jsou malé věci. No, to nejsou malé věci, tak když zvoní na barák, že je hrozná zima, tak jsou mám vyhrát. A jenom je hit už? V noci ale. No. V noci není nic. No jo, tak kolik nás jste vyrazovali? Já jsem byl včera 10 hodin na Vajglech. A byla, no, to je pravda, já jsem byla krásičku. Ale on na co něco přinese? Žirafa někdy? Pro sebe jo. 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 Tak to je vynikající. Jo, ale jako to je druhá šenčel. No něco podobného. A právě šenčel nadává žirafy. A tak tam jsou brikule a řevy a... Jo. A už dostali facky obě dvě. No. No. Pak se musím z něj stavit, protože už to vypadalo hrozivě. Tak prostě když tam je teď Sandokan šenčel, tak ta žirafa tam prostě je k ničemu. No je tam k ničemu. I tam vše celý den není. No, pak přijde akorát se vychrápat. Jo. A přinese si šino pro sebe. No. A jo, a ještě přijde ožrla. No tak to. Nej, to jsou malé věci, tam jdeme dál, protože už hejt. Krásný kopec. Co to je? Tady mi něco vadí. Jo, aha, toto. Nicméně ještě tady vzpomínáme hlavně teda Likvouš, kdy nejlepší pro ně léto bylo? Když jsem byl s Molíkou na Mělicích. Na Mělicích, ano. Na Mělicích. Ano. Ve stanu. To jenom, že pršilo, pak odešla, ale bylo si krásně. Ale mohl jsi tam být? Ale co tam budu dělat sám? Koukat na rybáře, ne? Když jsi to měl našlápnutý? Neměl. Ne, my se bavíme, že samozřejmě něco plánuju, karaváneček taky na písáku a Liku už teda předvesel, že nejlépe bylo na písáku. Jo. Je to tak? Jo, nebylo. Bylo, nebylo. Ale zase co zařídil ty? Co? To... Písák? Ne,
myslím ty milice. No to jsem zařídil, no. A ty jsi to zařídil. Nečekal. Ty jsi to zařídil, že jsi to odřídil. Jo, ale přijela za mnou krásná ženská. No. A no, doufám, že se zase změní a že bude zase hezká. No, tak já jsem zakouřil. Ano, a ročník jde udělat takzvaně, jde s pískem. Ano, ročníku Czech Republic stranou. Nice, tady trošku řekl bych je větrno, ale co si o to nesí ročníku? No jo. Uděláme trošku takový dneska oddechový videosák. Narozeninový. Máš zapalovač? To je už opět mě poňouká nějaká výprava. S užovčičkou. Možná s likvoušem. Všechno uvidíme. Máš nějaký třeba čas mimo práce, že bys na nějakou výpravu jel? Nějakou výpravu? Já nevím. To fouká takový vítr, nebo sedím o té nohy? Počkej, Rokine. Ano, Rokine nechce, aby si kouřil, protože to je nezdravé. 2023 se přestane kouřit, až bude prezident. Tak, sledujte. Takže Rokin bude první pes na hraní. Ano, lichoušku, toto je pás, který normálně, když tak si ho zastrč. Já teda jsem taky nezastrčil. Počkej, já jsem taky nezastrčil, takže tě nemůžu kárat. Já jsem se taky nezastrčil, takže chtěl jsem tě pokárat, ale to bych se musel pokárat nejdřív sám. Jako Monča říkala. Oni mě nutili pít. Kdo? Kdo tě nutí pít? Jako nutí pít mě. A kdo? Já se nutím sám. Ano, ano. Ročinku, co si to myslíš? Dás. Nevidíme někde Kajínka třeba, že by stopoval? Už se blížíme. Ani teď nevím, kde Kajínek teď bydlí. Brno. Kde? Brno. Tyjo, to je jezírko. Vidíš ho, vpravo? Jo. To je nice. Fakt malebná krajinka. Jo, na tom si rozostřený režim, jestli vidíte. A je to... Tady. Yes, of course. Zdravíme Třemošnici. Kdo nebyl s Mončou? Tak, Píposové ještě mi teď volá. No, prozvání Robo, takže uvidíme, jestli tady někde je nebo není. Všechno improvisation, protože říkal, že se bude stavovat v Pardubicích asi dneska. Čau, čau, kámo. Čus, no, povídej. Pravda. Počuji, už jsem v Praze. Ano. Dneska jsem mal výběrové jednání. No. Takže jsem to spravil. Piatok idem ještě k doktorke. A v stredu by se mal prakticky nastupit. A stavíš se tady někdy teda do Pardubic? Super, tak dej vědět, hele, Monča dneska už 4 dny nepije, lepší se jí to normálně začala chodit, už takzvaně nekakání teď čůrá do peřin, takže já jim tam dám asi zítra nový matrace. Nechápu, člověče, ona to snad rozchodí, to budeš čumět. No já jsem viděl, no má strašný. No to ještě bude horší a najednou se to začala lepšit, nepije, bere antibiotika, takže... Hele, dáme si vědět, já jsem teď tady s Likvoušem, víš, ona má, maminka má narosky, tak teď jsme tady v Třemošnici, víš. Jo? Jde mi vidět dopředu, jo, dobroš. Jebingos, čus, bus, autobus, trolejbus, čus, kámo, čus. Jo, čus. A my jdeme popřát. Lichou už má květinu, kterou koupil poctivě a já toto. Všechno nejlepší, každopádně bomboniera. Za bomboniéru a toto je pro maminku. No, proč je budoucí maminku? Pro tvoji budoucí maminku, no. Proč to tak správně? No. Já budu tatínek. No. Ty jsi taky táta. No. Ale já ti alimenty platit nebudu. Ty jo, no, a pak pambu. To znamená, že ještě projít s ročinkem, vy si pokecejte, jdete si hledníček a děkujeme mnohokrát. No. Já jí pošlu placku, třeba jí bude kupit. Ne, to nejde Likoušovi. Tak Píposové, Likouš má neskutečně hodnou, milou, sympatickou maminku. Likouši. Co k tobě dodati? Prostě nebojte se, ručičky moje nikdy pracovat nebudete, ale... Ano, ročinku, už jsem hýr. Hlídáš vozítko? Jdeme si dát los prcháskos. Sídlo Likvouše, Píposové. Nicméně my jdeme pro díti trošičku. Pampeliška, ano, ročinku.
Patrik tady proběhneme, čeky roky. Tak, volno. Pašák. Nice, výposové. Vezme to tudy mi. A ještě jednou zdravíme Jirkose. Zas. Na ročinku. Ale měli kvouš, tyjo, zhruba po ani ne půl hodince. Takže uvidíme, jestli už mu stačil pokec. A na ručinku. Vodítko si nosí hrčinek. Zjelo minko. No, co pak? Máš přijít na kafe? Jo, tak potom jo, myslím, že procházíme v klidu. Jo, my si tady hrajeme s ročinkem. Tady na louce. Ale nebudete dlouho, ale jo? Jo, přijdu jo, na kravčo, jo, dobrý. Čus, bus. Čus. Takže dám si ještě káves. Samozřejmě to se trošku sluší a patří. Ano, ročinku. To je borec. Některý je nice. A konečně nahoře to je San. Či? Ročinku, Raky, hele, co to je? Ke mně? No, to je pašák. Jo, a zase vodítko? Ano, a my jdeme do vás. Pauby a Julu, Aleš. Tak, jinak teda vynikající řez, normálně jsem si musel dát. To je povinně. Povinně máš tam prvá nějakou kouku. Ne. Tak počkej. Ať se nebojí, já jsem všichni. Ne, já vím, že ne, ale já nebudu to. Aja. Alexandra. Sandra. Alexandra. Sašenka. Sáša. Aja. Aja. Tak bude to Aja. Aja. Holčička. Já vím. To mě vždycky pobaví. 2023. Psychopat Bejr. Bude. Prezident. A mi ten dolaz. Ano, Pamelko, ano, Evičko, teda, povídej, slyším tě. Cože? Pedra nebo Lukáše. Momentos, víš, ještě, cože chceš? Číslo? Jo. Chceš poslat, jo? Jo, už je, nebo řekni. Já ho nevím, já tě musím poslat, musím podívat, ale oni mají vybitý mobily. A co potřebuješ s nima? Jo, 721, co ti volá. Kdo ti volá? 721, to se stíná. 721. Kdo ti, že, já ti nerozumím, Evičko, no? Lukáš je nebo Pedro, je volaj furt. Ti volaj. Ano. A na co chceš číslo, když ti volaj, když máš číslo? Ale to je vyvíky. Co? Když jsi zavolal svátky, tak to je vyvíky. No tak mají vyvíky už mobily, Evičko, nemají to nabitý, no? Nevím ho, musím ti ho napsat do SMSky, já teď nevím z hlavy, jo? Pošlu ti ho.
Když tak příště volit, míň opila. Čau, Jovičko, čau, čau. Nezlovím, čau. Čau, čau, čau. My jedeme ale dál. Slyšeli jste, asi jste nerozuměli tak jako já, ale to jsou malé věci. A na ručník už pojedeme, liku už se teda šel ještě once again země rozloučiti. Nicméně je dobré, že vlastně už Pamelka není Evička. Pamelka. Pamelka není Pamelka, ale Pamelka je Evička, protože je v bytě a již nepije. Ano, je hicák, že by jeden takzvaně, víte co, hicák? Pat. Vypad. Já mám klíče. A nicméně, co bychom řekli, maminka vynikající, žena neuvěřitelná. Likouši, likouši. Já vím. Obdarovala tě nejenom jídlem, taškou, cigaretosy, lovakose. Likouši, likouši. Já si ani nezasloužím. Ne, ne. Jo, ale... Já ji beru, já ji vyměním s tebou. Já budu mít dvě maminky. Jo, jo. No tak... Nezasloužíš. Dobře, no. Nezasloužíš. Já vím, že... No a co, ale... Si s tím něco. No tak co já bych si měl dělat? No nevím. Ona si mě pořídila, tak se musí o mě starat, ne? No počkej, ty jsi taky pořídil děti, nestaráš se o ně? No tak jsi co odseděl, ne? No, to je pravda. No tak vidíš, no. Tak, bylo to teda fakt jakoby... Je... Tam neprojedeš. Jo, tak já si to tady ještě jednou nastartuju. Vynikající, ty jo. A jinak, jinak v pohodě, no. Vynikající. Takže jaký jsou tvoje plánosy aktuální? No teď domů? No. Koupit ještě Vajnos? A slaví svátek, takže budu bumba. Takže vlastně slavíš každý den svátek. No tak každý den se nadí něco hezkýho. Jinak víš, že to volal mě? Víš, že mi to volal? Vím. Poznal jsi po hlase? Jo, od to piče, že jo, ta, no, Evina. No, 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 ona už přestala pít. Aha. A je v bytě. No, to vím taky, ale když byla u nás, no, tak jsem viděl, jak přestala pít. Jo, byla v kávočku? Jo. Zdravíme tě, Evičko, už nejsi teda Pamelka, jsi Evička, protože nepiješ. Tak, my teda jedeme ale klasicky do vás. A co jsi potřebovala? No ale ona mě třeba volá takhle. Ale
No prosím tě, my jsme spolu s Jardou, co se děje? My jsme s Jardou v Třemošnici. On je vedle mě, co se děje? Já myslím, že jste vedle tebe, vedle mě, on tě slyší. My jsme v Třemošnici. Přijedeme večer, Evičko, něco potřebuješ? Co? Přijedeme večer. Co? Teď jsme tady, řekni, že ji slyšíš. Jo, já tě slyším, baby. My jsme spolu, za maminkou, ona má narozeniny, jeho maminka. Jeho maminka má narozeniny, něco se děje, Evičko? Dobrý, tak my jdeme, jo? Slavíme narozeniny, maminka Likvouše má narozeniny. A kolik je? Evičko 65, ale to je jedno, my teď tady máme oslavu, jo? Tak pa, měj se dobrou, čau. Dobrou, dobrou. Dobrou, skobrou, by si lehnul, Evičko. To je nejlepší hlas. Ano, krásný to výlet do Pardubice před námi. Evička před Lidlem, ať má zlomený kotník, což mi říká naposled. Tak, dáme to? Já bych tomu věřil, že až tam přijde, bych tam ještě byl stál. I toto je možné, Dallas. Likouš je takzvaně full version, já teda jdem uno do tre. Pod kontrolou vrchního ošetřovatele. Jedno červené. Je sladkost? No, to má jako lek. Jo, takže jo, malinko, abys to nemusel ještě přebalovat, ale ráno byl přebalen. Ráno jo. Jo? Nevím, teď co tam bude. To myslíš, že tam teď budeš? Ne. To vím úplně přesně. Sandokan a Senča. Žirafa až ve 4. Jo, to tam bude. Tak to všichni víme. Jinak teda Likuj říkal, že zřejmě dneska půjde ještě s Pepou ven. No, chtěl jsem, jenom že jsem to tam udělal. Co? Tak jo, dobře. Ale zítra? Ale ne, protože bych se věděl, že půjde ještě na koupit tu vlhku. Jo, ještě chodí jednou taky na vozičku, chlapákovi. Takže záleží teda, jestli to stíneš. No, já uvidím na situaci Pepíka a situace v domácnosti. Tak. Pak se rozhodne. Takže zřejmě teda tam bude tak nějaká oslova, když snad do kontrolové, že tam něco asi uvaří, ne? Ty jsi svátky ti koupil? Zatím ne, že jsem ještě nebyl doma. Doufám, že bude aspoň co? Aspoň rumíček? Minimální? Rumíček jsem byl já. Ježišmarja, tam taky. Já jsem přišel do píše srdíček. Že jo, to je tam ten ještě? Pamatuj si, jak se jmenujou ty fanouškové? Jana a Panda. Já si nepamatuju, tu kde se jmenuju já. Hasič. FSS. Šťastný svátek! Šťastný svátek! Šťastný svátek! Šťastný svátek! Šťastný svátek! Je bingo! Je bingo! Já jsem teda přesně do červené, tak nějak pro všechny. I pro tebe, i pro tebe. Vidíš to? Tak, počkej, já nevím to. Ano, nezavřel jsem dveře, děkujem, naschledanou. Tak, každopádně. Všechno vyřešíno. Proč jsi zavřel dveře? Já jdu, on se otvírá. Já musím letět, tyjo. Já musím, pozdravím. Všechno vyřešíno. Maminka tě pozdravuje. Když to je na tařinku to. Tak, maminka tě pozdravuje. Vynikající, kámo. Úplně tu nejlepší, co může mít. Nejlepší maminku, co může mít. Děkuji ti. Nejlepší maminku. Tak a já teda jdu. Takže ještě jednou veselé jo. Svátek. A tobě děkuji, že jsi tam odvez. Dostal teda ještě nějaké jedlo, jsem do Varí. U Varí dneska dostal z jedlo. A tady to, myslím, že taky, já to si taky. Výhledově. Čus prezidente. Počkej, ještě se musím rozloučit. A jebej. Jebingos, čus, mějte se. Není zač. Máš nejlepší mámu na světě, kámo. Víš o tom? Vím. Nejlepší. Jo. Ale má rychlé kroky. Zítra jdeš do té práce. Aspoň s tím. Jo. Já tam budu, ale... A zdravím Šenčel, že šla do práce. Šla jsi do práce, Šenčel? Jo. Promiň, já jsem řekl slovo práce, čau. promiň, píp, čau. Tak, já musím po schodech, jsem mě poskypali cerka. Viděli jste, co jste viděli, slyšeli jste, co slyšeli.
Nevím, jak to mi dostat ještě pokračovat, ale já trošku musím jít spít dost. Mám to ještě dneska hodně. Trošku si věnovat i mají rodince. Co bychom řekli, opravdu má neuvěřitelnou maminku, neuvěřitelnou. Viděli jste, Šenčel se jí furt na stavém místě, pokud jenom řák je tam dodnes, to víme, že je. Standokan teda tam taky sedí, Pepa a leží, takže všichni na svých stanovištích a ještě za chvíli přijde žirafa, která tam prostě chodí. Jo? Co k Ligboušovi, prostě s Ligboušem se dá kecat, je prostě v pohodě všechno. Bohužel nikdy v životě nepůjde do píp a bude chlastat. Bohužel. Jediný, který si myslím, že by teoreticky... Tak Ligbousové, to jsem zase řekl. Kravinos. Prakticky, ani teoreticky, ani prakticky, bohužel. Bohužel, ptal jsem se ho třeba i mou kameru, kámo, ty se fakt nechceš ty odrazit, vole, od jedna, jakoby od jedna, nechceš... Ne. No, to pink. Tak ještě jenom rychle se podívám, jestli tady není náhodou Evička. Ne. Není tady Evička, která třeba i chodí tady kolem Bajchalu. No a víme, že teda... Vykou říkal, že moc nepije, že maximálně třeba 4-6 litrů vajnosu, maximálně. Tak, bylo se jinak tady ve smíření zřejmě včera brali lové, takže jsou asi klasičen v zvláštním stavu. Nicméně, my jedeme at home, pokud najdu klíče, a ještě uvidíte, doufejme, předání padárků psychovatických mikin. Rally opraváři, jo, kočandě a elektrikáři. Takže my jedeme klasicky. Jolo. Tak, pivosové. Káves, půjdu ještě. Sekati, každen. Jinak tedy mi zavtra madracos, zřejmě. Protože Monča jde do sebe. A ještě se půjdem podívat ti. No, podívat ti. Jako vy nic neuvidíte, takže... bohužel. Někde v těchto místech je Mája. Nicméně ještě tedy my doufejme, že dnes předám mikčosy, které již mám připravené. Uno, duo, tre. Želí opraváři, jo, wife a želí elektrikáři. Co si o tom myslíš, Moulinko? To je nice, po své. Já úplně nechápu Likouše, ale co dělat ti, prostě mladý kořen, zdraví ruce, na to se vypadá i normálně, prostě i fyzicky, ale bohužel pro mě je work to nejhorší slovo na planetě. Dám si zestřih a ještě vykouš. Ahoj, ale ano. Prosím tě. No. Teď mě volá moje babka, jo? No. No, že to je manželka, jí volá, děkovala za to. Prosím tě, já my máme se děkovat za to, že jsi zásadu ves. Že co? Že to je manželka, děkovala moji jo, babka. Ona ještě jí volala, protože to, víš, tu no. Buchtičku no. A... A taky děkovala za buchtu, no. Jasně, ale nemáte za co děkovat. Za buchtičku. Já děkuju tobě, že mi za ne, já si s ní takhle volám svou maminkou, i moje žena, víš, takže v pohodě. Jo? Jo? Jo, ona mi tě volá, že je různě od, jako, vyhrála, vydělá to. Jo, super. A co děláš? Co děláš? Děláš něco? Já teď koukám na Kobru 11 a Alena Přebole Pepika. Jo, dobro. Abych to neviděl, tak se děvčo. Ale jako to nemusíte děkovat, víš co, já děkuju vám. Nemaj zač. Dobro. Ale já si hodím hlavu, jo? Takže jo, nějak se ozvem. Jo? Je bingo, čus bus, autobus. Čus.
fakt topovou maminku. Uvidíme, co to bude asi, jo. Ještě Mykonos. Tak, Píplsové. Uvidíme, zda předám Mikči, Live, anebo interně. Každopádně Uno, Duo, Tre, nejlepší psychopatické mikiny na planetě. Samozřejmě víme, z jakého shopu, bestbbf.eu. Uvidíme, zda Uno do Tre nebo Dallas. A je to tady. Takže Uno pro rallyho opraváře, Duo pro rally opravářku a rally elektrikáře. Je to vynikající, děkujeme, na shledanou. Tak, Uno do Tre. Ten Liko už po mně jde, jak blázen. No, čupa, co pak, čus, no. Nebudeš mít cestu kolem? Co se děje? Potřeboval bych je tady chvilku, na chvilku. Tak mi to řekni, jako, co se děje, víš co? Počkej, já tě mám vypítám. Jo. No, co pak se děje? Můžeš pět? Musíš mě říct, co se děje, víš, já jako, mám to hodně. Já, no. Já potřebuji kovat tamtu. Co? Já potřebuji vykovat tamtu. Žirafu? Jo. No tak to se zvládne Likouš vyhodit, ne? Jo? Tak je Likouš zvládne vyhodit? Nevyhodí žirafu? To. Co? Nejde to. Jak to nejde? Ale pouštíte si tam furt stokrát, kámo. Já vím, ale teď konec. Vy si tam furt pouštíte, já ji vyhodím a vy si tam pustíte zase zítra. Když už tam byla 150krát. No, dej mi Likouše, já mu to řeknu. Jo, jo. Dej mi Likouše. Hele, když tak zavolej policii. Je to furt do kolečka, už se tam pustili 100krát, kámo. Vždycky vyhodíte a pustíte, takže zavolej policii, jo? Jo, já na to prdím, jo? Já prostě, dobrý. Když zase pustíte zítra, když to je furt dokola, Likvouši. Víš o tom? Jo, dobrý. Jo, tak jo. Já tě vzal, čau. Čus, bude autobus, trolejbus. Čus. Chudé kraviny, tam budu ještě, vole, vyhazovat žirafu, kterou tam pustili zase. 100 milionkrát ji vyhodili a byla schovaná. Ať si tam užijou. Zřejmě doufejme, že toto bude všeho a nebudou mě ještě volat, že nevím co. Ano, dobrý, už no. Jo, jel jsi, jo? Jo. Padly nějaký facky, ale to nevadí, ale... Jo, prosím tě, už ale nepouštějte, jděte furt do kolečka, už tam nepouštěj. Protože, jak jsi zase říkal minule, když tam přijde v noci, že ji tam pustí, že ti je líto, vidíš, jak to dopadá. Jo? Jo. Už ji tam nepouštěj. Jo, ale jinak v pohodě, jo? Dobro, tak, je bingo, čus bus, autobus. Čus. Je to pravda, nebo není, nechali tam, nevím. Připadá mi za to šiku jako panky, když mě volá, abych vyhodil jeho kamarádičky, když on si je tam natáh. Doufejme, že to je jo? Nicméně zavtra nové madracosy. A pro Munču mám limonádu a jídlo. Uno, dva, tre.